nádech a výdech. I v záplavě třísek, co k hrdlu stoupá. A takto jsme zvyklí od prvního vzliku. Nádech a výdech. Vždyť nelze žít jinak, než skrz každý nádech, vždy přijmout ku světa a skrz každý výdech kus ze sebe vydat a přetvářet světy. Tak pořádat prostor a k jednotě míchat na počátku cesty. Snad navždy ta rozkoš se do světa nořit, by v člověku zbyla, však nakonec přece se ukáže obzor. Ten nový tam pěšinou známou již kráčí, kdo poznal dřív v jejíčku zření, že nádech a výdech, to prokletí lidské, kdy spoutání dechem zde znovu a znovu chcem polikat světy, má puklinu v sobě. Když proud vzduchu stichne, než k dalšímu hrotu se přichystá chřípí, ten okamžik klidu. Do věčnosti průhle, směr přijdeš k Bohu. Kéž vyhasne touha po jitření času tou odvěkou mírou a půvab té chvíle, kdy nepřijde nádech, se na věčnost zdlouží, kde v cíli té cesty už nečeká nikdo na nádech a výdech, kde z okovů světa prach zbylý se zvíří ve valutí duch, jež hmotu i tomu, i vzpomínku na ní. Pak rozptýlí provždy. Proč tedy v ústech dávno zvěčnilých zas proudí řeka prostořekách?